Ano, pod mě. Jo, to jste zase vy, jo. Už jsem vám jednou řekla, že všechny prohlídky sklepení jsou zarezervovaný. Jestli i vy se chcete podívat sem k nám do sklepa, tak musíte na infocentrum, tam si to zarezervujete. No ne poštou, telefonicky, ty ťuldo, to dá rozum. No a pak se uvidíme dole u mě ve sklepě, no. Ale teď mě nerušte, já mám prohlídku. No už letím, vem si ty papuče a buď ticho. Kamile.